Ahoj lidi, já vás vítám u mého nového videa a tohle je můj takovej malý speciál. Je to ukázka docela dost druhů silných děl, který vás můžou zajímat. Takže přejdeme hned k prvnímu. Tohle je dvoupatrové dělo s jedním nábojem, nebezpečné. Ukážu vám, jak funguje. Má to tu rozvody a zpomalovač. Má to tu repeater, který to zpomalí na jednu patro. Má to 2 patra a tohle se jako patro nepočítá. Tak. Tady to vede nahoru, aby to sem předalo redstoneový signál, aby se mohly propojit všechny TNTčka a hned, jak zmáčknu tlačítko, tak všechny spadají dolů. Ukážeme si, jak to funguje. Jo. To je dobré. Tak. A teď si ukážeme něco dalšího. Dalekostrelé dělo, velmi účinné. Jo? Tohle dělo máme rád. Funguje velmi dobře. A vypadá takto. Tohle to je jenom taková dekorace, to tam vůbec být nemusí. Trošku jsem si ho upravil, než jsem ho udělal, protože tady jsem to přeměnil. Tak. Teď si ukážeme, jak to funguje. Když zmáčknu tlačítko, přejede to do signálu, do repeateru a po všech dispenserech to dá signál, ve kterých je TNT a to ho aktivuje a dá ho do vody. A tady mezi tím pojede signál, to je ta naše patrona, tady vyjede, a tady spadne TNTčko a tohle bouchne a tohle vyletí. Tak a my si ukážeme, jak to vypadá. Ano. Tady jsou ty naše rány. A je taky hodně silné tohleto. Tohleto je takový slabší na dalekou vzdálenost a tohle je takový silný na dalekou vzdálenost. Tak a teď tu máme úplně dělo s jedním nábojem. Je úplně primitivní a to bylo asi úplně moje první dělo v Minecraftu. Tak, teď funguje, když zmáčknu tlačítko. Signál v redstoneu vyjde na dispensery, ve kterých je TNTčko, který vplou do vody. Do jednoho bloku se všechny dají. Tady mezi tím vyjede signál do repeateru, který signál zpomalí. A vyjde do dispenseru, kde je TNTčko, to aktivuje TNTčko, položí ho na plot. TNTčka tady vybouchnou a tohle TNTčko vymrští. A já vám to ukážu. Jenom musím říct předem, není to úplně jako nejlepší dělo. Občas se stane, že se zasekne tady ta patrona, že tady to bouchne, tady se to zasekne a tady to bouchne, úplně to všechno roztrhá. Že to úplně udělá to dílo na kaši, no. Jenom vám to říkám předem, protože to taky tako nemusí být. Tak, jdeme na to. Tady, tak. Ano, teď se to povede. Výbuch byl ve vzduchu. To je takovej, řekněme, katapult malý. Tak, a teď tu máme takový malinký speciál, kterou jsem zkoušel nějak udělat a takhle jsem to udělal. Tak. Chtěl jsem pravděpodobně udělat 3 patrony, ale to mi nějak nevyšlo. Tak. Dvounábojové dělo, krátký dostřel, ale účinný. Ano, není zase... Je jako docela daleko, ale ne úplně tak hodně, takže jsem to převedl na krátkostřelé. A funguje to takto. Zmáčknu tlačítko a signál v redstoneu se rozjede, aktivuje se, tady do repeateru i na druhé straně. Mezitím aktivuje TNTčka tady a tady to pomalu půjde a aktivuje ho až poté. Tak vám to tedy ukážu. Vidíte? Aktivovalo se poté. Krátkostřelé.
Jedno sem a jedno sem. Ale účinné. Tak a tohle je takovej malý můj, řekněme. To je taková moje malá hračka, kterou jsem já. Pardon. Funguje takto. Zmáčknu tlačítko, signál se rozjede. Půjde do dispenzeru, ve který jsou TNTčka, ty vypůl aktivuje, který spadnou do vody. Ale ještě předtím, než to vybuchne, se vyjede signál nahoru do repeateru a zase do repeateru a do dispenzeru, ve kterých je TNTčko a funguje jako tamhle to dělo. Úplně stejně jako v malé velikosti. Je to tedy dělo účinné na blízkou vzdálenost, středně silné. Ukážu vám to. Doufám, že se to chvíle. Tak, nyní vělo. Tady jste to viděli. Jestli jste si všimli Sandstoneu a tady jsem, tak tu je, protože mi tu jedno dílo explodovalo, že to tu úplně roztrhalo zem. Ano, bylo takový velký, takový speciál, jsem si chtěl pro vás udělat, ale nějak se to nepovedlo. Tak, a tohle je náš speciál. Dělo s dalekým dostřelem a 2 náboji TNT. Silné. Funguje takto. Funguje úplně jako tamto dělo, které jsem úplně poprvé ukázal. Zmáčkněte tlačítko signál v redstone se rozjede, aktivuje TNTčka, poté vyjde do repeateru, které to zpomalí, poté aktivují tyto 2 patrony a ještě mezi tím se rozjede signál tady, tady, tady a úplně do všech pater, které pak když aktivují TNTčka, všechny spadají dolů a tentokrát to tak to tedy udělá opravdu dobrý efekt. Já vám to ukážu. Teď. Doufám, že se to nějak nepotlo. Ano. Tady to je. Obě 2 ne, tady až ta druhá. Ano, jedna patrona poletí úplně někam dál než ta první. Tak, a tohle je z dnešního videa všechno. Jestli se vám díla líbily, dejte mi like a koment a byl bych rád, kdybyste mi konečně dali odběr. Tak, a když dáte dislike, tak mi prosím vás napište, proč jste mi ho dali. Ne ze zvědavosti, ale protože bych chtěl zlepšit moje videa. Já se tedy s vámi loučím a čus. Ahoj.